Dobrý den, vítám vás při debatě Ostrý start, kterou pořádá Národní pedagogický institut České republiky. Ostrým startem se myslí série debat, které jsou věnovány tématu integrace ukrajinských dětí ve školách a my se nyní teď budeme bavit právě o dezinformacích. Já se jmenuji Michal Kaderka, jsem vyučujícím na gymnáziu na Zatlance a máme tady tři speciální hosty. Já začnu teda dámou, je to Míša Doleželová, která koordinuje mediální vzdělávání v rámci programu Jeden svět na školách, který je součástí teda neziskové organizace Člověk v tísni, Jaroslava Penkase, který jsem přišel z oddělení vzdělávání Ústavu pro výzkum totalitních režimů a zároveň vyučuje i na pedagogické fakultě budoucí učitele dějepisu a zahraničního reportéra Jakuba Santa, teda z České televize. Já bych to otevřel tuhle debatu první otázkou a to je to, co by podle vás mělo být součástí mediální výchovy, nebo jak by se vůbec měla mediální výchova učit ve školách a co by mělo být jimi tématy. Já začnu teda Míšou. Děkujeme za slovo, děkujeme za pozvání. Za nás, za JSNS, my se mediální výchově, respektive vzdělávání věnujeme už několik roků a jeho cílem, rozumím, jakoby posilnění mediální gramotnosti, za nás jsou to speciálně u žiakov a studentů středních a základních škol. Ale samozřejmě máme některé, robíme to skrz vlastně komunikaci a vzdělávání vyučujících a skrz vydávání materiálů do hodin. No a čo je to ta mediální gramotnost? Abo jako mediální gramotnost chápeme poměrně široko a zahrňujeme vlastně do toho aj digitálnu a informační gramotnost. Konkrétně, aby jsme si to vedeli představit, tak se jedná o to, ako vlastně potrebné sa učiť o tom, ako fungujú médiá, ako pracujú kvalitní novinári, debatovať o tom vlastne, aká je úloha médií pre demokraciu, akú majú význam pre demokraciu, zároveň analyzovať mediálne sdelenia, učiť sa rozpoznávať dôveryhodné informácie, rozlišovať ich od tých manipulatívnych, živých. Ale v neposlednej rade je to aj o tom vlastne pohybovať sa bezpečne online. To znamená vedieť sa nejak ako, vedieť nejak zamedziť svojej digitálnej stope, zamedziť vlastne zneužívaniu svojich osobných dát, ktoré zanechávame online, prípadne ako čeliť braniť sa kyberšikanie a nenávistným komentárom. Je to vlastne, naše ponímanie je široké, a preto vlastne zahrňame akoby pod tú mediálne vzdelávanie, pod tú mediálnu gramotnosť, tam zahrňame tie akoby zároveň digitálne kompetencie. Děkuji, pane Pinkasi. No, já bych řekl, že mediální vzdělávání by mělo prostupovat všema vzdělávacíma oborama. Že to vlastně, samozřejmě to je jakoby speciální obor, ale ještě navíc prostě by mělo ingerovat jako do všech vzdělávacích oblastí, ať už je to člověk a společnost, nebo jakákoliv jiná, do všech oborů, do všech předmětů, ať už je to dějepis, občanská výchova, ale klidně i český jazyk a literatura. A myslím si, že i fyzika, že i ty přírodovědné předměty. Prostě proto, že to mediální, ten mediální svět jako prostupuje vlastně celou tou společností, zachycuje všechny společenské reality a žáci se musí naučit prostě komunikovat ty obsahy adekvátním způsobem právě skrze analýzu mediálních reprezentací. Takže z toho logicky plyne, že ty vzdělávací obory by měly asi redukovat část svých obsahů a přizpůsobit je jaksi této potřebě a část těch obsahů prostě učit ve spojitosti s nějakými mediálními nosiči. To je taková moje, řekněme, ideální představa. A to, co se třeba náš ústav a naše oddělení snaží, tak je co nejvíce využívat nějakých mediálních reprezentací jako materiálu, na kterým můžeme učit i další jako reality, ať už je to prostě vznik komunistického režimu nebo jeho zánik nebo nějaké další prostě témata, ale skrze prostě mediální reprezentace, jako jsou filmy, seriály a nově třeba i počítačové hry. To znamená, přišla analýza různých popkultur, nějakých výstupů takových, takže se spíše zastáncem toho podůřezového pojetí, nežli samostatného předmětu. Já myslím, že samostatný předmět má své místo také, ale že prostě opravdu by to chtělo jako posílit maximálně i v rámci těch oborů. A souhlasím s paní kolegyní, že vlastně je potřeba pojímat to velice široce jako nějaký průřez nejenom mediální, ale i digitální a informatickou gramotností.
a že to vlastně jsou všechno věci, které spolu velmi úzce souvisí, že nemá moc smysl je oddělovat, že učíme mediální gramotnost, to je jako schopnost analyzovat mediální sdělení, ale zároveň musíme učit i to, jakým způsobem ty závěry komunikovat třeba na sociálních sítích a na co si dávat pozor. To prostě nejde úplně od sebe oddělovat. U vás si to dokážu představit, podle čeho vybíráte ta témata, pokud jste v Ústru, ale Míšo, podle čeho vy u vás v SNS vlastně řešíte, jakým tématům se budete věnovat? Já, ak môžem, najprv by som rada veľmi ešte počiarkla to, čo hovoril kolega a zdôraznila, že vlastne ideálne, presne, zdôraznila tú prúhrezovosť a to, že ideálne vlastne by tá ťaha toho mediálneho vzdelávania nemala spočívať na pleciach jedného učiteľa, ale by sa jednať vlastne o spoluprácu vlastne toho pedagogického zboru v rámci celej školy a tým, ako je to vlastne, aký ten záber je, aký široký. No a my tematicky k výberu témat pristupujeme vlastne podľa toho, čo sa aktuálne deje vlastne takto. My nejaké témata už máme pokryté a spracované. Zároveň zvažujeme niekoľko kritérií pri výberu nových témat. A to je poptávka od učiteľov, trebárs od učiteľov z rôznych ako stupňov vzdelávania. Vidíme trošku, že chýbajú materiály pre mladších žiakov, pre prvý stupeň základnej školy, čo je tiež akože veľmi dôležité. Začínať už od mladšieho veku, trebárs nie v prvej triede, ale vlastne začať sa tomu venovať postupne. Takže sa snažíme pokryť, ako nájsť vhodné materiály práve pre túto cieľovú skupinu. A potom vlastne reagujeme zároveň na rôzne akoby fenomény. Keď hovoríme o sociálnych sieťach, tak teraz máme ako materiály pre všeobecne ako prístup k sociálnym sieťam, vlastne pozitíva, negatíva, ako sa s nimi dá pracovať, ale zároveň sociálne siete sa vyvíjajú, sú nové trendy. Prichádza TikTok, prišiel TikTok, pred pár rokmi to ešte vlastne nebolo aj na tej scéne. Tak toto sa snažíme reflektovať a pripravovať nové aktivity, využívať práve ako rôzne, ako kolega, videá z TikToku, ktoré slúžia k analýzám a k diskusiám v hodinách a podobne. Dobře, abych mu potvrdil, že skutečně je velká poptávka pro mediální vzdělávání na prvním stupni, že v tuto chvíli to vlastně moc organizací ani moc lidí to nepokrývá, byť v RVP se myslí i v rámcových vzdělávacích programech se myslí i na první stupeň, kde ty děti mají třeba poznat emoční zabarvení textu a manipulativní titulek a podobně. Já bych se zeptal asi teda i insidera médií, Jakuba Santa. Pane Santo, podle čeho, nebo co si myslíte, že by mělo být teda součástí mediálního vzdělávání? Tak pokud se na to budu dívat z praxe, tak samozřejmě se ta debata trošičku zužuje na to, čemu říkáme tisková média, to znamená ta klasická noviny, rádio, televize a plus k tomu teda samozřejmě to jejich pronikání dál na internet, ale ono to je daleko víc, ono to je samozřejmě, žijeme opravdu v informační době, prožíváme neuvěřitelný informační input do té míry, že něco takového tady nikdy nebylo, možná srovnatelně s dobou, kdy dejme tomu začala masivně existovat společnost, která byla schopná číst a psát, ale to je prostě něco, co si už nepamatujeme. A něco takového, co zažívám tady zkrátka, není o co se opřít, není žádný precedens. Není to jenom tím, že je spoustu živých a manipulativních informací, polopravdivých nebo vysloveně lživých, ale také to, že i těch pravdivých informací je zkrátka obrovské množství. Už jenom to, že když mě něco zajímalo, dejme tomu v době na prvním stupni, tak jsem musel zvednout zadek a dojít do knihovny. To, že teďko vlastně teda v uvozovkách veškeré vědění světa je k dispozici, dejme tomu prostřednictvím Wikipedie a dalších takových stránek, je něco, co je nové. A ten přístup zpracovávání informací je zkrátka úplně nový. Z našeho pohledu, z novinářského pohledu, je klíčové pomoci nejenom dětem, ale i dospělým. Myslím si, že dokonce obzvlášť dospělým, obzvlášť nejstarší generaci, která skutečně s tímhletím vlastně myslím si, že daleko víc šokována na rozdíl od dětí, které s tím už vyrůstají, pro ně je to zkrátka přirozené prostředí, naučit se pracovat s informací. Jakýmkoliv způsobem prostě umět jí zpracovat a potom možná také jak už zaznělo, potom je i předávat dál. A to jsou věci, které vlastně toho člověka podle mého názoru do velké míry vlastně skutečně opět tu nejstarší generaci hrozně matou, protože ona do velké míry i ta generace, ta posttotalitní tady česká, řekněme východoevropská, je zvyklá na to, že ne všechno, co je psáno, je dáno, ale zároveň tam stále takový ten tradiční přístup, když už je to napsané, tak to asi musí být pravda, a nebo na tom něco je. To jsou věci, které jsou zaprvé nebezpečné, protože samozřejmě toho zneužívají organizace, státy, které se snaží dostat sem nějakou informaci nebo rozklížit tu společnost, k tomu se pravděpodobně ještě dostaneme, ale především zkrátka to zpracování té informace, ty drobné manipulace, nebo třeba jenom
jenom nekvalitní žurnalistika. Je jí strašně moc, právě protože zkrátka je potřeba možná dvojnásobného počtu novinářů, aby obsloužili také právě ta další média, jako jsou krátká videa, jako jsou internetové články, jako jsou zpravodajské weby, které ještě před 10 lety byly vlastně něco jako navíc. A teď vlastně dneska najednou je to skoro to hlavní a ty noviny jako takové jsou možná navíc. A samozřejmě k tomu přichází také to, že prostě přichází tady mladší novináři, kteří rozumí možná tomu, jakým způsobem tam fungovat, a zase třeba ta žurnalistika jako taková už není tak kvalitní. A to jsou všechno věci, které řekněme z toho mého pohledu zevnitř jsou něco, co nám trošičku dělá vrásky. Takže vidíte teda, co se týče médií, tak jejich úlohu vidíte i v tom, že by měli edukovat lidi právě třeba v tom ohledu, aby věděli, co je dezinformací a co je zpravodajskou informací. Měli být. Já bych snad možná nešel tak daleko jako edukovat to možná na to, ať jsou specializované pořady, ať to dělají, řekněme, my budeme si zvát vás, abyste to naším prostřednictvím dávali. To si nemyslím si, že tak jako vyloženě edukovat, pomoct, řekněme, jako šířit tu osvětu, ale v každém případě si myslím, že je klíčové jít naproti a rozvracet prostě a pokoušet se čistit prostě ten mediální prostor a oddělovat skutečně ta kvalitní média od těch nekvalitních a říkat, kdo je nekvalitní, kdo to šíří, protože těch, jenom se podívejte, kolik těch webů v češtině zkrátka jenom Ctrl-C, Ctrl-V překládají prostě a šíří profesionálně udělanou státní propagandu státu, které jsou velmi nepřátelské vůči našemu současnému zřízení a zahraničně politickému nebo kulturnímu a politickému směřování. Děkuji. Já se zeptám, jakým způsobem COVID změnil právě mediální vzdělávání? Já zase začnu teda asi u Jaroslava. Já samozřejmě to nemůžu říct jako celek, ale můžu říct jako naši zkušenost s historickým vzděláváním. A tady bych řekl, že jedna podstatná věc nastala, a to velká scháňka, poptávka po nějakých digitálních pomůckách, které usnadní tu distanční výuku. Pro nás třeba stěžejní je aplikace HistoryLab, kterou vyvíjíme už několik let, a která dnes už vlastně je zveřejněná a obsahuje asi 120 jako velmi komplexních cvičení, kde žáci v digitálním prostoru pracují s prameny. A vlastně až do toho covidu to byla taková jako, spíš bych řekl, okrajová záležitost jako pro pár fandů a nadšenců. A ten covid to najednou strašným způsobem jako akceleroval, že byla najednou scháňka prostě potom, jaksi, aby učitelé měli nějaké pomůcky, které můžou využít v distanční výuce. Ten HistoryLab se ukázal naprosto optimální, a nebo to mělo jako desetinásobně, stonásobně větší uživatelskou obec než dříve. A takže řekl bych, že ten COVID, aspoň jako v té naší zkušenosti, byl opravdu významným předělem v tom, že učitelé byli nuceni opustit tradiční formu výuky a pak byli ochotni akceptovat i takové jako v šílenosti v uvozovkách, jako byla ta naše aplikace HistoryLab. V jednom světě na školách, jaké se tam objevily příležitosti právě spojené s covidem, mediálním vzděláváním? Jednak to, co jste hovoril vy, kolega, o tom, o té poptávce po materiálech, které byly vhodné pro výuku na dělku, tak to jsme se vlastně, to jsme jako velkou část naší práce nebo energie jsme věnovali právě tomuto. To potvrzenie to vlastne platilo aj pre nás. Zároveň povedala by som, že pred covidom bola ochota venovať sa mediálnemu vzdelávaniu, ale možno ešte vlastne s covidom ešte viac akoby vzrásla, pretože to bolo zrazu ako bola situácia, kedy bolo ako potrebné, proste zvládalo ešte väčší informačný chaos, treba než ako predtým. A vlastne v každodennej diskusii každý deň bolo ako prítomné to, že sme museli ako hľadať kvalitné informácie, zisťovať, že ktoré z tých informácií, ktoré ako vlastne sa na nás valia, sú dôležité, ktoré sú pre nás významné. A to sa odrážalo aj v tých triedách, zaznievalo to vlastne, prichádzali s tým sami žiaci, takže vlastne učitelia z našej skúsenosti vlastne boli viac motivovaní a chceli sa o tom rozprávať a treba ako to nebrali len tak, akože tak o tomto sa s vami budú baviť občankáři, ale vlastne poďme sa tomu venovať spoločne. Takže ako hľadať, ako sa vyznať v tých informáciách, ako nájsť naozaj tú kvalitnú informáciu a oddeliť ju od tých nekvalitných. Zároveň tým, že sa to otváralo viac v triedách, tak bolo dôležité vedieť, ako komunikovať o takéto téme, ktorá je vlastne dosť polarizačná. A vlastne na to sme my zareagovali tým, že sme vydali materiál vlastne dezinformácie a konspirácie ve tríde, kde sa typu, jak komunikovať a jak reagovať.
A to sa hodí vlastne nie len ako pri covidu, ale obecne, keď sa bavíme o dezinformáciách, o tom, že trvás narazíme na niekoho, či už medzi svojimi blízkymi, alebo práve ako v tom triednom kolektíve, kto príde s dezinformáciou, šíri ju, možno vlastne je to len forma provokácie, možno vlastne je to len nejaké ako, a možno je o tom naozaj presvedčený, tak ako to uchopiť, venovať sa tomu, reagovať na to a tak. Tak to bola druhá vec a ešte by som chcela vypichnúť to, že tým, ako sa všetko presunulo do online, vlastne deti trávili oveľa viac času pri počítačoch, kvôli výuke, ale aj kvôli tomu, že vlastne boli lockdowny. Online, tak ten čas strávený vlastne za počítačom sa narástol a začalo sa riešiť, ako sa udržiavať v pohode psychicky, fyzicky a vlastne ako sa ešte o to viac vystala otázka, že poďme sa baviť o tom, ako sa bezpečne pohybovať na internete. Díky. Pane Santo, jakým způsobem COVID změnil vlastně novinařinu? Tak on velmi silně posílil specializaci, která nebyla rozhodně většinová, to je zdravotnický novinář. Nemyslím si, že drtivá většina redakcí někoho takového měla. My, protože jsme velká redakce, asi největší v České republice, tak jsme měli. Tuším, že dvě nebo tři kolegyně a kolegy, kteří se specializují na zdravotnictví a teď najednou jsme byli nuceni se stát jakýmisi rychlokvašnými poloexperty na zdravotnictví vlastně všichni. Co se týká zvlášť samozřejmě potom, nebo na tom začátku, na tom při tom rozjezdu, na začátku roku 2019 především tedy nás ze zahraniční redakce, kde přece jenom je ta tendence nebýt specializovaný po žánru, ale spíše po geografické oblasti, takže samozřejmě z lidí, kteří mě na starosti Asii, především naše skvělá zpravodajka Barbora Šámalová, která už tuším 8. rokem je na Dálném východě, tak najednou vlastně se všechno začalo točit kolem nějaké nemoci, která v té době ještě neměla svoje jméno. Navzdory opět to jsme u dezinformací a zatajování ze strany oficiálních čínských míst. To byla jedna věc, ale samozřejmě pro nás se samozřejmě zcela zásadně změnila ta práce, protože my jsme zvyklí být v terénu a natáčet s lidmi a najednou to nešlo, takže jsme se začali učit takové ty věci, že najednou mikrofon jste nedržel v ruce a držel jste ho takhle na tyči a my jsme daleko méně byli schopni na začátku a pak vlastně už vůbec někoho zvát do studia, takže jsme vlastně měli, najednou jsme se naučili to samé, najednou jsme museli u nás přizpůsobit technologické zázemí, aby jsme mohli dělat daleko mnohonásobně vyšší počet přes Skype živých vstupů, přes Zoom a tak dále. Začali jsme dělat stejně jako všichni ostatní porady na dálku. Ta redakce se dost vylidnila a samozřejmě také bylo důležité to, abychom byli schopni i nadále pracovat, protože tam jsou některé specializace, jako například odbavací pracoviště, což jsou lidé, kteří jsou v té centrální režii České televize a to je práce, kterou umí v této zemi 20 lidí. Kdyby najednou by nám všichni tito lidé popadali prostě, tak my nebudeme schopni vysílat. Což v momentu, kdy najednou se vlastně něco děje, připomínám všechna období záplavy 2002, všechny další prostě věci, včetně zahraničně politických krizí a podobně, Česká televize spolu s Českým rozhlasem jsou de facto součástí krizové infrastruktury této země. My máme povinnost informovat, takže my jsme samozřejmě byli připraveni na všechny lokální tiskové konference, na pravidelné tiskové konference ministra zdravotnictví a tak dále, protože my jsme byli najednou ten zdroj, opět práce s informacemi, ne vždy máme tak vysokou sledovanost třeba, ale najednou v ten moment, kdy se tyhle ty věci dějí, tak lidé v této zemi vědí, že ty informace, které potřebují skutečně, možná, že třeba jim nevyhovuje naše forma, ale že ji dostanou komplexně pouze na České televizi a pouze v Českém rozhlasu. Takže najednou obrovský nárůst zájmu, ale hlavně pro nás samozřejmě také zodpovědnost. A teď do toho to byl ten začátek, řekněme, na začátku všichni poplašení, co se děje, začalo se zavírat republika a podobně a najednou začala zdvíhat opět hlavu ta hydra toho odporu a těch dezinformací a těch lží, ať už živených z východu nebo vznikajících uvnitř. A to byl najednou obrovský problém, takže najednou vlastně ta potřeba rozkrývat ty dezinformace byla daleko větší, protože teď opravdu šlo o to, jestli budeme mít 1000 mrtvých, anebo jestli budeme mít 35 000 mrtvých, což bohužel tak dopadlo. Já jenom doplním, že vlastně mediální výchova se objevila i v Národním auditu bezpečnosti z roku 2016, kde vlastně bezpečnostní analytici vyhodnocovali, jaká rizika máme v České republice a vyhodnotili, že jsme mnohem více ohroženi zevnitř, než tady jako vnější a na školskou soustavu mají dva požadavky v auditu. A to je posilování pro demokratické kultury, abychom se dokázali domluvit jako na řešení problémů, s kterými se potkáváme a potom i mediální vzdělávání. Jo, to je přesně asi ten problém, o kterém mluvíte. Já se vás ještě zeptám, k tomu navážu, a to je to i na vás dva.
Jak ve vašich očích je česká společnost silná obstát právě těmto dezinformacím? Byste to vyhodnotil? Já si myslím, že hodně ukážou volby na podzim tohoto roku. Tam je to zcela zásadní, protože způsob vedení té kampaně je takový, že vlastně vůbec nesouvisí s obsahem, o čem ty volby jsou. A je to vlastně na křídlech toho té celosvětové krize a svým způsobem využívá to různé, objevují se tam různé prvky, které se objevovaly právě v těch dezinformacích a v těch manipulacích během covidu. Já si myslím, že existuje něco a myslím si, že historicky je to prokázané, že Česká republika navzdory zkušenostem s dvěma odpornými totalitními systémy během relativně krátké doby po sobě, že i nadále v sobě má relativně rezistenci vůči politickému a možná kulturnímu extremismu z důvodů, které asi by byly spíše jako na historiky, možná daný do určité míry jakousi materiální blahobytnostní, která v této části světa vždycky byla. Proč Češi nemají takovou tendenci, řekněme si, nafackovat u piva jako některé jiné země? Proč prostě ty historické extremity, jako jsou, řekněme, neustálá polská povstání v době, kdy vlastně my jsme tak nějak zůstávali a fandili jsme jim na dálku? To je všechno samozřejmě na historickou debatu, ale myslím, že to spolu souvisí. My máme daleko menší, daleko větší míru, podle mého názoru, té individuality, daleko menší cit té pospolitosti. A v tom je podle mě naše slabina, že si zkrátka v momentech, kdy jsou krize, tak si ne všichni, a není to unblock, ale máme tendenci k tomu tak nějak jako se zavřít doma za těmi dveřmi, když je zavřeno venku, nesmí se chodit a objednat si ty barvy a začít štukovat a malovat, protože jsme zároveň ještě ty jako hobiti, kteří rádi prostě něco pořád dělají, zvelebují ten prostor kolem sebe. Ale ten pocit, který byl na začátku, budeme vozit babičkám a dědečkům jídlo, prostě začaly se vyrábět ty roušky a podobně. To bylo nějakou dobu, to bylo nějaké vzepětí a pak to vlastně tak nějak jako vlastně utichlo. Vláda s tím sama úplně zmatená, nebyla schopná prostě moc pracovat. Já vidím tu slabinu. Češi jsou velice silní individualisté a ten pocit té pospolitosti v časech velkých krizí si myslím, že je velmi slabý. Pane Pinkase, jak to vidíte vy? No, vidím to trošku jinak než pan Santo. No. A to myslím si, že hodně věcí, o kterých jste hovořil, že jsou spíš bych řekl nějaké stereotypy než jako sociální realita. A jo, to Poláci jsou takoví a my jsme takoví, my jsme hobiti, Poláci jsou elfové. Nejsem si tím úplně jistý, protože společnost jako je do značné míry určována, nebo respektive pohled na společnost se neodvíjí od jako primárně sociální praxe, ale je, řekněme, konstruován nějak kulturně. A ty kulturní jako stereotypy potom jako ty lidé přijímají, ale to znamená, že takový jsou. To znamená, že Poláci, prostě je tady nějaký obraz Poláka, ten je silný, prostě to je ten hulán na koni, který jede proti tankům, prostě s kopím. Zatímco Čech je ten pivní jako scout, který prostě to komentuje jako piva. Já bych vás vrátil k tomu dotazu o tom, jestli jsme schopni čelit teda dezinformacím. Omlouvám se. Trošku jsem musel reagovat tím chci říct jednu věc, jo, že nejsme podle mě vybaveni lépe nebo hůře než jiné evropské národy. A že zdůraznil bych spíš jako obecné technologické jako inovace, které prostě rozrušují tu naši občanskou společnost. A nemyslím teď jenom českou, myslím opravdu západní. Se podívejte, co se děje ve Spojených státech. Polovina lidí věří, že prostě volby byly ukradeny. Jo? Je to naprostý nesmysl. A je to přitom silná společnost s velkou tradicí demokratickou. Měli bychom si být vědomi toho, že ty kořeny toho problému jsou opravdu velice hluboké a nepřeceňovat prostě význam těch intervencí je prostě jako mají limitovaný potenciál. Nechci působit příliš pesimisticky, to ne. Jako jo, je to, jenom si myslím, že to je opravdu jako velmi dlouhý boj, který se nevyřeší tím, že přijmeme třeba jako v rámci našeho školství nový strategie, ale že to je prostě na roky. Vy jste zmínil, že se moc nelišíme od těch ostatních národů. A bych se chtěl tedy zeptat, jestli nevnímáte, že můžeme být nějakým způsobem ovlivněni tím, že před rokem 89 jsme věděli, že média lžou, že poslouchali jsme a vyhledávali jsme alternativní média, jako třeba Hlas Ameriky nebo Svobodnou Evropu. To znamená, že máme zkušenost s nějakými jinými typy informací, které jsou mimo ten oficiální systém. Jestli je to něco, co mohlo poznamenat naší společnost, tato historická zkušenost? Určitě to poznamenalo.
naši společnost. Ale zase bych tuhle zkušenost nepřeceňoval. Máme 30 let po listopadu, více než 30 let po listopadu, už jako je to opravdu dlouhá doba a tohle je zkušenost spíše střední a starší generace. Ta nová generace, která přichází, ta mladá generace, ta je prostě formovaná jinými zkušenostmi a pro ní prostě tady ten jako pohled na státní socialismus, na totalitu je prostě něco podobného jako národní obrození nebo dokonce třeba Husiti. Jo, je to minulost, která prostě už nemá tu jaksi přímou sociální zkušenost, jako mají třeba její, dneska už spíše bych řekl prarodiče, než rodiče žáků na základních školách. Takže ano, ale zase jako já se snažím... Není to celoplošné, jako, je to jenom... Je to opravdu jako... A zase i pan Santo o tom mluvil, že vlastně na jednu stranu tady je tahle zkušenost, ale na druhou stranu je tady i vlastně jako druhá zkušenost. Jo? To, že prostě ty lidi jako přesto, že ta televize v 70. a 80. letech lhala, tak oni na ní stejně koukali, přijímali a dneska koukají na ty samé produkty. Ta samá generace, která s tím má zkušenost, se do dneška obdivuje dítlovským seriálům jako vrcholu televizního umění a zaplať pamu Česká televize ne, ale jiné televize prostě to neustále reprízujou. Ale my taky vlastně, právě. Dneska už Česká televize, to je dobrý. Ale jo, to jsou taky jako vlastně kulturní artefakty, které jako pořád nějakým způsobem působí. A ta propaganda v nich pořád nějakým způsobem nebudu přeceňovat jako jejich dopad, jo, to ne. Ale prostě je to ambivalentní, ta zkušenost jako s tou totalitní minulostí. Míšo, jak to vidíš ty, co se týče síly české společnosti a dezinformací? Já tiež jako nerada vlastně hovorím jako nějak trošku jako v stereotypoho společnosti trvers vlastně jako celku a nie som na to odborník, ale možná by som v tomto prípade zdôraznila alebo vyzdvihla jednotlivé skupiny společenské, kde som cítila, že vlastně sa premietla ako energia. Keď prišla kríza, tak ako sa vynaložila energia trvers napoli toho mediálneho vzdelávania, tým, že sa spojili odborníci s neziskovými organizáciami a snažili sa vlastne pomôcť zorientovať sa v tom ako informačnom toku širokým skupinám obyvateľstva, teda rôzne ako v rôznych iniciatívach na vyvrácanie dezinformácií, práve o tom, že vlastne aj médiá si možno viac ako uvedomili to, že poďme tomu napred, poďme vlastne my sami ako sa venovať tomu fact-checkingu, spolupracovať s odborníkmi a to, že vlastne sa spojili trebárs možno skupiny, ktoré predtým nevideli úplne zmysel spolupráci a našli nejaký ako význam v tom, že áno, dáva to zmysel. My sme nezisková organizácia, poďme akoby viac spolu riešiť veci s odborníkmi a podobne. Tak za mňa asi takto. Ako, ale samozrejme vnímam ešte, ako keď sa pozrieme na to ako nejaké negatívne hľadisko, tak vnímam, alebo pre mňa je dôležité, aby vlastne ako sme sa nedostali do toho, že ako teraz všetci budeme nejako, vlastne nejak ako skeptický a možno apatický voči tomu, čo sa deje a že vlastne a nebudeme chcieť akoby, a tak ako hovoríš, hľadáme pravdu, ale vlastne, že teraz ako si povieme, rezignujeme na to, že vlastne je možné sa vyznať v tom, ako čo sa deje a či už sa to týka covidu, alebo či už vlastne teraz, keď hovoríme ako o válke na Ukrajine a tom, že kde je tá pravda, pretože to v podstate cieľom dezinformátorov je to zmiasť tú spoločnosť, aby nevedela, aby vlastne ako by na to ako rezignovala. Tak že sa zrelativizují všechny hodnoty, všechna fakta a tak dále. Můžu k tomu? Já s tím souhlasím, že není možné rezignovat. Nerad bych, aby ten můj předchozí vstup tak vyzněl. Já jsem mluvil o tom, že bych nerad jako tu situaci lakoval na růžovo. To byla ta message, že ta společnost prostě opravdu je rozklížená a těch důvodů je celá řada. A že jako souhlasím, že to není důvod pro to rezignovat a prostě říct, jako, že se nedá nic dělat a že pravda je nedosažitelná, to rozhodně ne. Ale na druhou stranu prostě vidět jako ten stav takový, jaký je. A ten je prostě, je to těžký a bude to těžký. Jak se podle vás by mělo právě bojovat proti dezinformacím ve školách? Já tady začnu se Míčou. No, mediálním vzděláváním. Respektive, keď to poviem tak jako všeobecně tak bez emocí, bez nějakých jako vyhrotených nálad a hlavně bez výsmechu. Keď se bavíme o dezinformáciách, tak je potrebné
nastavit nějaké, alebo připravit si vlastně nějaké jako bezpečné prostředí, protože častokrát může, alebo častokrát ty témy jsou nějakým štýlom vlastně polarizující a náročné na diskusie. Takže je dobré připravit to prostředí, například nastavit si nějaké jako pravidla diskusie a potom vlastně si ukazovat jednak metody, ako analyzovat informácie, ako analyzovať mediálne sdelení, či už sú to vyslovene ako dezinformačné weby, ale aj kľudne vlastne ukázať si, ako fungujú seriózne spravodajské médiá, aké postupy ukazujú, ale aj aké mechanizmy používajú dezinformačné weby a podobne. No a dbať na to, že vlastne vládne nejaká, ako vlastne bavíme sa spolu otvorene, nekonfliktne, podľa možno nejakých pravidel, ktoré sme si nastavili a kladíme jakoby otázky, aby nedocházelo k nějakému třeba jako odsudzování, keď vlastně povie nějaký jako student jiný názor, který vlastně, keď pro vás vybočuje z davu a z té skupiny a podobně. Jsou takové, bychom mohli říct, i obecná pravidla, jakým způsobem vlastně jako vést výuku. Jaký je váš recept, pane Peňkasi? No já to naprosto potvrzuju. To bezpečné prostředí, respektující přístup, to je velice důležité. Nestigmatizovat ty nositele dezinformací, že tím je pak vyloučíme, oni se zatvrdějí. Ale řekl bych, že z mého pohledu je také důležité prostě jako opravdu se tím zabývat jako obsahově. Jo? Tak teď válka na Ukrajině, opravdu to je čerstvý téma. Jakoby, to je téma pro novináře, politology, pro historika to bude téma třeba za 5, za 6 let, tak se trošku jako uzavře. Jo? Ale těch dezinformací jakoby v té historii je celá řada. A ono se to jako v úzovkách nechá trénovat na jiných tématech. Jo? To jsou témata spojená třeba s neonacismem. Teď, jakoby tady ten problém jako teď malinko ustoupil do pozadí právě ve světle války na Ukrajině, ale popírání holokaustu a další prostě podobná témata jsou takovou trvalkou jako v tom veřejném prostoru a je potřeba prostě se proti tomu třeba nějakým způsobem vymezovat, otevírat ta témata. Takže jakoby vnášet to vysloveně jako téma, které se řeší. Jo, nejenom jako ve smyslu nějakého aktuálního vymezování se vůči nositelům informací, ale aktivně podobně, jako to říkal pan Santo, že média vychází vstříc a prostě tematizují ty hoaxy, tak vlastně i ty historické hoaxy musí být tematizovány na této úrovni, což samozřejmě ale vyžaduje čas, že jo? Protože budeme-li se věnovat jako nějaké takové dekonstrukci historického hoaxu, tak prostě neodučíme jiné věci. Znamená to, má to jako nějaké konsekvence. A zase jsme zpátky jako u revize RVP a redukce obsahu a tak dále. Pane Santo, mohl byste popsat nějak, nebo jste postřehli nějaký rozdíl, jakým způsobem třeba média popisují dnešní migrační vlnu, která sem přichází z Ukrajiny, s tou, která tady byla v roce 2015, tuším, že to bylo. Jestli tam vnímáte nějaké jako rozdíly, jako významné, které mají potom dopad na to, jakým způsobem vůbec vnímáme jako Ukrajince nebo teda ty uprchlíky ze Sýrie? Ta migrace měla jiný charakter. Migrace syrská, k ní, dejme tomu irácká, afgánská, měla charakter takový, že ty jednotlivé rodiny nebyly schopné dát dohromady dostatek peněz, mluvíme tady o tisících dolarech, aby těm jednotlivým převaděčským, budu slušně, jak řeknu jenom zmetkům, zaplatila za to, že se dostanou na území Řecka, případně na území Lampedusy, italský ostrov a tak dále. A tudíž posílali nejstaršího svobodného syna, té tradice, to znamená toho, který ještě nemá svoji rodinu a toho, který, když nedej bože, by se něco někde stalo nebo by se nevrátil, tak to nebude konec pro tu rodinu, protože ještě není živitelem. A toho vybavili penězi, on odjel a samozřejmě, protože mluvíme tady o mužích 18+, tak samozřejmě první, co udělali v momentu, když se dostali do Řecka, si koupili nejdražší iPhone. Tím vznikl ten obraz toho silného, zdravého Syřana, který sice nemá nic jiného, ale má ten drahý iPhone, který přijel dobývat Evropu v rámci islamizace prostě Evropy. Charakter současné migrace ukrajinské je zcela opačný. Mladí muži z rozhodnutí vojenských orgánů na Ukrajině zkrátka nemají možnost opustit hranici, protože jsou buď to už mobilizovaní nebo potenciálně budou mobilizovaní a naopak odjížděli na začátku buď to staří muži, kteří už byli starší než ten věk, ale především ženy a děti.
Ten obraz potom nejenom mediální, ale skutečně úplně jiný. Autobus plný mladých mužů s těmi iPhony opět, kteří se snaží dostat do Německa, a nebo ženy s dětmi a starými ženami a starými muži, kteří prchají před válkou, tak už jenom tohle to je rozdílné. Druhá věc, proč ten obraz a to chápání je jiný, je, existuje historicky něco jako kulturní a vlastně často nejenom kulturní, ale reálné války prostě mezi křížem a mezi půlměsícem. To je součást evropské a blízkovýchodní historie. Ono se nám, říkáme, ne nadarmo, je to blízký východ, je to ten východ, který s námi souvisí, nám to sousedí, nám to velmi často nedochází, ale kam jezdíme na dovolenou, jezdíme do Káhiry, prostě do Gízy, na pyramidy, jezdíme do Turecka, to jsou islámské země. Takže tam tohle to je, tam ta nedůvěra vlastně vůči islámu a zároveň samozřejmě na pozadí války s Islámským státem, na pozadí teroristických útoků a tak dále, to zkrátka bylo něco, co bylo najednou prostě vnímáno a velmi často některá média, zvláště komerční, měly tendenci vycházet trošičku v době klesající sledovanosti, malinko tendenci jít jakoby naproti tomu diváckému vkusu, takže se snažili v uvozovkách nazývat věci pravými jmény, aniž by oni sami možná velmi často měli to pochopení. A pak je tady zcela jeden obrovský červený vykřičník pro mě, a je to něco, co si myslím, že je v historii postlistopadových médií v této zemi zcela nepřijatelné, a to je redakční rozhodnutí vedení televize Prima, která ústy tehdejší ředitelky zpravodajství Obzinové řekla, že se rozhodlo vedení, že se budou zobrazovat migranti výhradně jako hrozba, že se bude minimalizovat nebo úplně, že se prostě vymaže jakékoliv informace, které by mohly vést k soucitu a prostě podobně. Což je znásilnění toho, co zpravodajství má dělat, a je jedno, jestli veřejnoprávní nebo komerční. To je zkrátka, budete to zobrazovat takhle, a pokud se to někomu nelíbí, tak může jít, což se stalo, řada lidí odešla a klobouk před nimi dolů. A to se teď nestalo. To si teď nestalo, ani Prima, teď možná už zase začíná, možná trošičku začíná se objevat lidi, kteří mluví o tom, jak oni jezdí už ne s těmi mobily, ale s těmi drahými auty a parkují někde a mají světe div se zoologickou zadarmo prostě a tak dále, což nás samozřejmě všechny velmi, velmi poškozuje, to je samozřejmě směšné. Tak tohle to se objevuje, ale na tom začátku to bylo takové to skutečně ten šok, z toho ruského a z té masivnosti toho ruského napadení Ukrajiny, si myslím, že na začátku všem těmto tendencím vzal vítr totálně z plachet a byli to opravdu lidé, kteří v uvozovkách naši lidé, protože křesťané, utíkají před válkou z našeho bezprostředního sousedství, a k tomu dodám poslední informaci, 250 tisíc Ukrajinek a Ukrajinců tady dlouhodobě žili už před tou válkou. To znamená, my každý přece známe někoho, komu opravovali ukrajinští dělníci nebo ukrajinský stavbyvedoucí, holička ukrajinská a tak dále. My s nimi máme zkušenosti. To nejsou lidé, kteří přicházejí z nějaké Sýrie, z nějakého dalekého Afghánistánu. To jsou naši sousedé de facto odsud. Myslím, že v tom je zcela zásadní rozdíl. Míšo, já bych se chtěl zeptat, jaký jsou podle vás vhodná témata, na kterých se dá vyučovat, jakým způsobem poznávat dezinformace? Vlastně ono trošku teda se vtím k tomu, co jsme se bavili na začátku, že vlastně by ideálně to mediální vzdělávání by malo prestupovat viacerými predmetmi, takže aj to rozpoznávanie rôznych ako dezinformácií sa dá učiť naprieč predmetmi, naprieč rôznymi tématy. Sú témata, sú teraz ako čerstvé témy, válka na Ukrajine, v svojom času vlastne to bol COVID stále, vlastne to ako môže byť COVID, ktoré sú polarizačné, sú náročné na to, aby sme trebárs napríklad ako s tým začali. Keď ako študenti nemajú prechádzajúcu skúsenosť nejakou metodikou, nikdy trebárs ako si to neskúsili, tak asi nie je dobré hneď s týmto ako začať a možno je dobré si to natrénovať na nejakých ako príkladoch, vzorových analýzach. Ale potom vlastne si myslím, že aj tie nejaké čerstvé témy a aktuálne veci, ktoré ako hýbu spoločnosťou, tak aj na nich sa to dá a dajú sa vnášať do výuky. Keď konkrétne ako spomeniem metodiku, ktorú my používame v SNS, to je 5 kľúčových otázek, tak tá vlastne je použiteľná na akékoľvek mediálne zdelenie, či už ide o psaný text, článok, rozhovor, alebo ide práve nejaké video, obrázok, mím a podobne. Tak tam vlastne tá sa dá využiť aj tým štýlom, kým akoby čerstvú ako tému, napríklad sa bavíme sa o Ukrajine a chceme si analyzovať nejakú teraz ako dezinformáciu. A napadá mi napríklad, ako je video, je
dětská pohádka, ruská, pre ruské děti pohádka, je to jako vlastně vysloveně propagandistické jako video zamerané teda do ruské společnosti, tak můžeme se vlastně bavit s dětmi v školách o tom, že teda ako na základě otázek, na pět klíčových otázok, kdo, co, komu, jak, proč, o tom videu jako takom. A zamerať sa vlastne teraz na jeho formu, na to, prečo vlastne to video vzniklo, komu to video môže byť určené a na základe tohto akoby si ako uvedomovať, že čo my môžeme potom akoby hľadať v tých jednotlivých dezinformáciách, ktoré sa k nám dostávajú. Pardon, ja sa nazvím, to tak trošku ako nemôže to byť kontraproduktivní, že si dokážu predstaviť, že sú práve současná témata, ktorá sú polarizační, takže bych sa obával toho, že tie deti do toho budú spíš dávať nejaký emočný vstup, pretože majú nějaké postoje o hodnoty z domova, tak jestli by nebylo spíše lepší, a to se ptám, jestli by nebylo lepší třeba používat témata, která jsou neutrální, kde se ty děti tolik neštěpí názorově a soustředí se jenom na, jakoby na tu formu práce. Tu formu práce, jasné. Já se domnívám, a teda jako osobnou zkušenost s tím nemám, ale vlastně, co zaznívá, podle mě od našich nějakých spolupracujících pedagogů, tak určitě, jako jsme na začátku, začať s tým, nacvičiť si treba ako tie postupy a behom čoho si cvičím, tak vlastne aj tú komunikáciu, možno ako sa snažím, učím sa treba ako podstúpiť do tých svojich emócií, možno ako a nevnáša to do tej diskusie, tak to nacvičiť na práve skôr neutrálnejších témach, ktoré možno budú jednoduchšie na začiatok, ale potom myslím si, že nie je, možno ako nie je dobré sa úplne vyhýbať tomu, čo sa deje aktuálne. Možno to neriešiť hneď ako deň potom, čo sa aktuálne niečo ako stalo, čo ako sa vypuklo, ale dať nejaký ako odstup. A potom ešte ako by sa tomu dalo ako zabrániť tomu, aby ako by prekypovali emócie, tak sa sústrediť možno na jeden aspekt z toho zdieľania. Napríklad, ak pozeráme sa na video, tak sa zameriame na to ako to video je natočené. A bavíme sa o tom, že nie teda, čo je trvas v tom videu, ale aké možno manipulatívne techniky sú tam použité pre to, a ktoré slúžia k tomu, aby v nás vyvolávali tie emócie a aby trebárs vlastne sme mali pocit, že to teraz musíme šíriť ďalej, prípadne na základe to nejak jednať. Pane Pinkase, vidíte nejakú podobnosť mezi práve současnou propagandou a propagandou teda sovětskou před rokem 1989? A jestli se současná propaganda, co má teda společného s tím před rokem 1989 a naopak, v čem se výrazně odlišuje? No, ty spojitosti jsou nepochybné. To je především důraz na druhou světovou válku, nebo jak říkali Sověti a jak říkají Rusové dodnes, velkou vlasteneckou válku, kterou ovšem pojímají až od roku 1941. Do roku 1941 to prostě nebyla válka. Už to, že jak si takhle ohraničují tu válku, tak je jako signifikantní, protože se tím vlastně vynechá celý ten úsek, jako kdy byl Sovětský svaz fakticky spojenec nacistického Německa, nemluví se o paktu Molotov-Ribbentrop a tak dále a tak dále. To je něco, co má ta propaganda společného. To ta putinovská propaganda jako velmi vlastně převzala z těch sovětských časů, nebo se k tomu vrátila. A zdůrazňování prostě role sovětské armády, utrpení ruského lidu, tady jako dochází k takové rusifikaci toho sovětského modelu, který prostě nezdůrazňoval tolik jako tu národnost. Jo? Tady se vracím k tomu, co říkal pan Santo, to skutečně bylo naprosto irrelevantní, kdo z těch nejvyšších jako aparáčíků měl jakou národnost. Prostě to byli Sověti svojí povahou a maximálně, pokud tam teda probleskovala nějaká národnost, tak to byla ruská, že jo? O tom taky už byla řeč. Ale dnes tedy dochází k té rusifikaci, řekl bych, toho sovětského dědictví. Zároveň je tam ta nostalgie po tom jakoby sovětském dědictví, ale jsou tady i odlišnosti samozřejmě. Ta sovětská ideologie byla přece jenom, jako se hlásila k nějakým osvícenským tradicím a měla nějaký emancipační potenciál. Ona byla atraktivní pro národně osvobozenecké hnutí od Latinské Ameriky přes Afriku až prostě po Dálný východ. A v tomto ohledu prostě ten jako sovětský marxismus-leninismus jako byl inspirující. Můžeme to z naší evropské perspektivy samozřejmě vnímat jako velkou chybu, ale prostě tak to bylo. Jo? To byla zase konkrétní historická situace těch hnutí, které prostě se museli, nebo se vymezovali a hledali nějakou emancipační ideologii. Toto ta ruská ideologie současná vůbec nemá. Tam není, tam ta cílí jako na ten ruský mír, ten ruský svět,
A ta nabídka jako ven je hrozně chudá. Jo? Tam ta ztratila jako ten emancipační potenciál, nabízí vlastně nějaké jako konzervativní hodnoty, které občas teda samozřejmě někoho osloví, jako ten patriarchalismus a tak dále, že se bojuje proti zdegenerované Evropě, ale to je strašně jako slabý a málo ve srovnání s tím, jakou jakoby emancipační potenciál měla ta sovětská ideologie. A řekl bych, že se daleko víc jak si soustředí na ten rozvrat, jak jste o tom už tady mluvili, prostě to znejistění a spíš jako negaci těch hodnot, které jsou, než že by něco byla schopna nabídnout. V tomto ohledu vlastně to vidím jako by ten optimismus v tom, že vlastně oni nemají co nabídnout pozitivního, že to jsou jenom ty negativní hodnoty, negativní emoce, a pokud teda jako budeme nějakým způsobem se vůči tomu vymezovat, tak budeme samozřejmě jako bojovat proti těm konkrétním hoaxům, ale bojovat proti dezinformacím je trošku jako bojovat proti rýmě. Jo, to prostě je nekonečný boj, který jako posílíme tím, že prostě zvýšíme imunitu, ale nezrušíme ji, nevyhrajeme ho v tom smyslu, že bychom to překonali. Ale můžeme nabídnout nějakou pozitivní alternativu. A to je třeba, vy jste o tom taky mluvil, jo, posilování nějakých hodnot, který prostě by měla dělat mimo jiné i škola. Jo, nebo by se tomu měla věnovat. A to je ta cesta, jak vlastně ty ruský propagandě současný čelit. Nejenom jakoby se zastavovat u těch jednotlivostí a vyvracet je, protože to je opravdu jako hydra, kterou jako useknete jednu hlavu a vyrostou hned tři další. Když zůstaneme jenom u toho, tak jako nemůžeme vyhrát. Ale to, že máme nějakou jako pozitivní vizi, která je prostě podle mého soudu výrazně lepší než to, co nabízí ten jako ruský aparát, tak to je to, co by v dlouhodobém horizontu mohlo rezonovat. Pane Santo, podle výzkumu, nebo podle vlastně výzkumu Rady pro rozhlasové televizní vysílání, který si zadala na Fakultě sociálních věd v roce 2016, vylezla obrovská čísla propadu důvěry v médií. Jo, je to i porovnání, já si myslím, oproti roku 2004 ten růst té nedůvěry vůči médiím vzrostl asi trojnásobně, ale není to jenom v České republice, je to celosvětový trend obecně. Co by podle vás měla média dělat, aby měla zase ty profesionální novináři, kteří dělají to své řemeslo, aby jim zase společnost začala věřit a dokázala nějakým a věřila právě těm novinářským informacím na rozdíl od těch informací té alternativní scény. Co by média měla dělat? Tomu dám jednu hrozně důležitou věc, kterou tahle ta zpráva nezohledňovala. Navíc ty dvě zprávy nejsou ze stejného pera, takže je to trošku na vodě, ale budiš. Tam je jeden zásadní problém, který s přístupem internetu vlastně přišel, než přišlo masivní zpravodajství na internet, než se začalo masivně konzumovat, dejme tomu do doby plus minus před 15 lety, tak primárním zdrojem informací byla média, za která se platilo. Noviny a samozřejmě veřejnoprávní média prostřednictvím těch poplatků. A k tomu, jakkoliv si to běžný uživatel úplně jako takhle jako nebyl schopný spojit, tak samozřejmě i komerční zpravodajství se platí v každém jednom zboží, které si člověk koupil, protože tam prostě jsou nějaké desetníky, o které ta cena je vyšší kvůli reklamě. To znamená, jak říká Ondřej Neff, ta zpráva je zboží. Pak přišel internet a vlastně na začátku všechna média, včetně České televize, vnímala, že to je něco, co teda zuby nechty zkousne a tak prostě bude jenom jakoby překlápět ty věci na ty jednotlivé své weby, proto tam začala tam najednou nabírat nové lidi, ale většinou mladé, takže vlastně ty redaktorky a redaktoři zkušení zůstávali v tom mateřském, tedy to znamená v novinách, v rozhlase nebo v televizi. No a čím více se to začalo konzumovat, tak tím více bylo zaměřeno to vnímání toho webu a ten web byl zadarmo. A ten web byl zadarmo v uvozovkách pro toho konzumenta, ale tu zprávu, kterou tam někdo napsal, ta se musela zaplatit. A ta se platila z těch novin. Nebo z té televize, nebo z toho rozhlasu. A tady vlastně najednou vznikla diskrepance, že dneska prostě běžný člověk, a nejenom v České republice, řekněme v tom západním světě, si myslí, že ty zprávy jsou zadarmo, že oni nějak se prostě objevují a není ochoten za ně platit. V ruku v ruce s propadem a odlivem peněz po roce 2008-2009 a teď zase znova, kdy se ty peníze zkrátka toho marketingu se buď to rozlívají od televizí směrem dál, anebo se vlastně odlévají právě na ten web, tak je prostě problém, veliký problém toho financování. A do toho máte najednou to, že se rozšířila obrovským způsobem, narostlo množství těch médií, které dávají ty informace. A kdysi každý svým způsobem do určité míry v jakési
bez celá pochopitelné osobní píše, si přece namíchá sám ten mix těch informací, protože je chytřejší. On není ovce, aby si sedl před televizi a vnímal takhle, tam seděl prostě tu půl hodinu. A co by měla média dělat, aby jsme já se k tomu věřit. Dostanu, protože ono to je právě my to právě nevíme. Jo? Tady prostě je ten problém, že tady najednou prostě máte člověka, který si vlastně hledá svým způsobem to, co potvrzuje to, jak on to vidí. To znamená, ne nezbytně, jak to je, protože média nejsou tady o to, aby vám potvrzovali informace oni vám a vaše vidění světa, oni jsou o to, aby vám dávali informace, na základě kterého vy si to tvoříte, ale najednou si objevují právě ta takzvaná alternativní média, která z mnoha různých důvodů prostě, a myslím si, že většinou nejsou pozitivní ty důvody, vám dávají a potvrzují vám prostě vaší vizi, ať už je protizápadní, protiamerická, protidemokratická a tak dále, velice často, protože to taky někdo platí. Ale vy za ně platit nemusíte. Takže najednou tady máte něco navázané na obrovské propagandistické mašinérie zemí, jako je Čína, jako je Ruská federace, jako je třeba Turecko, jako je Irán, které to produkují a které vlastně platí tyhle ty věci, které se poté překládají do těch jednotlivých jazykových mutací. Máte já to přece nebudu platit, na co já potřebuju Českou televizi, na co já si potřebuju kupovat Mladou frontu nebo Hospodářské noviny, když tady mám k dispozici všechno. A neuvědomuje se, že to platí někdo jiný a že to platí z nějakého důvodu. A to přichází vaše otázka, kdy v době ono to není nedůvěra v média. To je podle mě jenom důsledek toho, já nedůvěřuju v ta klasická média. Protože já jsem přece chytřejší. Já jsem ten Odysseus, který kráčí opačným směrem než ty davy ovcí a já si to umím namíchat sám. Takže si tam najednou, takže to je nedůvěra, řekněme, v ta klasická média, protože každý ta média konzumuje. A kdyby nekonzumovala, tak není tak obrovská čtenost, protože ta neustále narůstá. Unblock, neříkám kterým médiím. Takže to je to nedůvěra v ta média mainstreamová, řekněme. A co my můžeme proti tomu dělat, vedle toho, že budeme dělat co nejlépe svoji práci, je, a že půjdeme napřed, co jsem říkal, budeme rozvracet hoaxy a tak dále, které se prostě objevují, tak tam je ještě jedna velmi důležitá věc, a to je to, a nejsem si jistý, jestli to děláme dobře, že se snažíme vlastně nějakým způsobem předjímat ten divácký vkus, nebo ten čtenářský, nebo ten posluchačský vkus. Co to je? Budeme dělat krátká videa, budeme dělat jako BBC předjímat, protože to jsou většinou ty do většinou napřed. Těmhle věcem v těch trendech jsou nejrychlejší. Například oni mají mezititulky, jak jsme se tam dostali. Aha, a co teď s tím? Což je něco, co mě irituje. Já, když si čtu článek na BBC, jak nepotřebuji, aby mě někdo předžvíkával tohleto. A oni si myslí, že tímhle tím předcházejí, dělají kratší články, nebo tam na začátku informace, jak dlouhý ten článek je, protože internet vede k tomu, že člověk těká. Nejenom mladí, všichni těkáme. Dočíst dlouhý článek na aktuálně.cz prostě v polovině mezi tím přečtete další 3-4. Snažíme se prostě předjímat, co by se asi tomu čtenáři, tomu konzumentovi prostě těch našich zpráv dalo a nemyslím si, že to vždycky děláme dobře, ale rozhodně jsme si myslím si, že všichni relativně pozdě a probudili jsme se, že zkrátka to, co jsme měli jako doplněk, že vlastně svým způsobem najednou začíná ten internet prostřednictvím všech možných aplikací být vlastně to daleko důležitější než ta obrazovka jako taková a snažíme se to vymyslet a hlavně všichni bojujeme o to, aby nám zůstali, aby nám nezestárli ti nejstarší a neodešli, aby jsme si teda podchytili tu novou generaci, kterou vy teď učíte, jak s tím mají prostě pracovat a my doufáme, že je budete učit za zvaní lidi jako já do takového pořadu prostě, že nějak spolu budeme schopni ty lidi udržet, aby prostě vnímali to, protože kde si mám jaké médium vybrat, no prostě zkrátka vezmi si to médium, které důvěřuješ a to sleduj a ono ti ten kompilát udělá, nemusíš být celý den na připojení na internetu na různé zdroje, protože zkrátka jsou média, velká část mainstreamových médií neusiluje o nic jiného, než vám dodat tu nejlíp informaci podanou, jak jsou schopná. Nemají tam žádnou přidanou hodnotu. A v tomhle tom je to prostě jako strašně těžké, protože prostě předjímat to, co já svým synům ve věku 14 a 12 prostě budu povídat třeba o historii a už oni tak vyvracejí oči, je to prostě jako dědečku vyprávěj. Jo, je to těžký. Já k tomu nemám tam videa, ty fotky prostě a nedělám tam u toho breakdance, protože mě to takhle vyprávě, mě to bavilo. A já už ne. Děkuji. Dávám poslední otázku, jestli bych mohl. A jako velmi stručně si byste mohli odpovědět. A poslední dobu jako velmi vnímám, že mediální výchova, mediální vzdělávání v tom veřejném diskurzu se přirovnává k občanské výchově před rokem 1989, kdy si spousta i politiků, nebudu je tady jmenovat, tak mluví o tom, že mediální vzdělávání je říkání dětem, co je pravda a co není, a že učitel přijde do třídy s dvoumi seznamy, jeden seznam se zakázanými weby a druhý seznam je s povolenými weby. Jak se proti tomu stavit, jakožto vzdělavatelé v té oblasti mediálního vzdělávání? Jak tomu čelit, Míšo? No, ano, toto už vlastně, to se plně tak ťahne s tím mediálním vzděláváním od začátku, od kdy jsme se tomu začali věnovat jako úplně intenzivně. A
si myslím, že stále asi alebo kľúčom za mňa je naozaj ako otvorená, trpezlivá a jasná ako komunikácia o tom, čo to teda to mediálne vzdelávanie je, pretože si myslím, že častokrát to pramení z toho, že no, z toho akoby, že každý to chápe po svojom. A nie je to akoby častokrát akoby možno akoby jasne komunikované. A ako zaznelo, že vlastne aj z úst politikov, zo strany ako treba ako štátu, možno tam práve tá úloha nie je len ako na škole alebo ako v nejakých organizáciách, ale aj zo strany štátu, aby to bolo vlastne jasne ako pomenované, že teda je to potrebné, čo to všetko zahŕňa. A o tom sme sa bavili na začiatku, že čo vlastne spadá alebo čo chápeme ako mediálne vzdelávanie. A na úrovni ako vlastne tých škôl, tak tam si myslím, že je dôležité to, že ako aj to vzdelávanie aj samotných učiteľov, že akože vlastne tak, aby sa tomu mohli venovať, tak potrebujú vlastne vedieť ako na to a trošku ako mať motiváciu a odhodlanie do toho ísť. A myslím si tiež, že je dôležitá aj podpora vlastne vedenia na tých ako a ľudí vo vedení školy, otvorenosť a podpora a vlastne, aby tam bolo ako dobré ako prostredie a zároveň aj ochota možno ako komunikovať s rodičmi a navonok a mimo toho, že o tom, čo vlastne robíme a o tom, že neprinášame do tried ten vlastne to, čo ako my si myslíme, čo je dobre čítať, čo je dobre si myslieť, ale ako snažíme sa vlastne rozvíjať kritické myslenie a snažíme sa vlastne viesť ako, a to je v tom ideálnom prípade, je možno ako sú aj učiteľia, ktorí sú na to. Pane Pinkasi? No, ja nevymyslím nic iného. Jo, to je proste o trpělivý, otevřený komunikaci směrem k veřejnosti, široký veřejnosti, učitelům, žákům, rodičům. A řekl bych, že důležitý je v té komunikaci nejenom říkat, jako co chceme, ale taky zároveň ukazovat příklady dobré praxe. Na tom se to jako velmi dobře ukáže, když pak rodiče vidí nějakou, jako, nebo nejenom rodiče, ale třeba i ty politici, nějakou prostě konkrétní výukovou jednotku, nějaký tematický blok, nějaký větší celek. A vidí, že opravdu to není propaganda, ale že naopak je to výchova proti propagandě a ke zvyšování imunity vůči propagandě, tak často změní názor. Ale je to prostě pomalý a bolestivý proces. Tak jo, děkuji vám všem za diskuzi. Děkuji panu Jakubu Santovi, zahraničnímu reportérovi České televize, Míše Doleželové, koordinátorce mediálního vzdělávání v programu Jeden svět na školách od Člověka v tísni a Jaroslavu Pinkasovi z oddělení vzdělávání Ústavu pro výzkum totalitních režimů a vysokoškolskému učiteli z pedagogické fakulty. A děkujeme taktéž Národnímu pedagogickému institutu za tuto diskuzi.